Dobrý den, milé děti. Dneska vám povím pohádku o zapomněnce. Tak se hezky přikryjte až po bradu a začínáme. Byla jedna maminka a ta měla moc ráda květiny. A tak když se jí narodila holčička, dala jí jméno Pomněnka. A Pomněnka rostla a rostla a byla moc šikovná a hezká, ale měla jednu jedinou vadu. Na všechno zapomínala. Maminka se jí třeba zeptala: Pomněnko, máš už vyčištěné zoubky? A ona: já jsem zapomněla. Nebo Pomněnko, už máš úkoly do školy? Já jsem zapomněla. A paní učitelka ve škole: Pomněnko, kde máš sešit do matematiky? Já jsem zapomněla. A tak jí časem všichni začali říkat Zapomněnka. Někdy zapomínala úmyslně. Už se jí nechtělo plnit slib, který někomu dala. To, když třeba učitelka dětem řekla, ať si do školy přinesou nějakou hračku. A Zapomněnka hned říkala: já mám doma velkou stavebnici, já ji přinesu a budeme si hrát všichni. A děti se těšily, ale Zapomněnka zase zapomněla a děti byly zklamané. Měla pejska, Alfíka, a toho někdy zapomněla nakrmit. Tak si říkala, že vždy, když jí někdo něco řekne, aby udělala, tak si udělá na kapesníku uzlík a strčí si ho do kapsičky. Jednou večer jí maminka požádala, ať nezapomene, až přijde ze školy, vynést koš. A tak si Zapomněnka honem udělala uzlík. A pak na druhý den, když přišla ze školy, sáhla do kapsičky, vytáhla kapesník a dívá se na uzlík a říká si: co pak mám udělat? Ona úplně zapomněla, že něco slíbila mamince. A nakonec si dokonce řekla: já jsem si jenom asi zapomněla ten uzlík od minulé rozvázat. A šla si hrát ven se svým pejskem Alfíkem a s kamarádkami. Ale stalo se něco hrozného. Když si s kamarádkami chtěli hrát na schovku, tak uvázala Alfíka u houpačky. A pak si hráli a honili a pak šla Zapomněnka domů. A i tam vytáhla hračky a hrála si. Maminka přišla domů a říkala si: na co pak zase ta moje holka zapomněla. Tak se jí ptala, jestli vynesla koš. Já jsem zapomněla. A tak ji nechala být. Věděla, že nic nepomůže, že její Zapomněnka je prostě taková. Ale pak jí v kuchyni něco chybělo. Kde je Alfík? Jak to, že dneska nechce svou plnou misku jídla? A tak šla za Zapomněnkou a říká: kde pak je náš Alfík? A v Zapomněnce hrklo. Alfík byl totiž stále uvázaný u houpačky. Byla zima a už byla i tma. A tak Zapomněnka utíkala pro Alfíka. A moc jí to mrzelo. Ale co měla dělat? Ta její hlava děravá. A Alfíka musela dát do horké koupele,
do vany, aby ho zahřála, aby nebyl nemocný kvůli ní. Zapomínala úplně na všechno a její maminka byla z toho už nešťastná. A tak přemýšleli s tatínkem, co udělat, aby ta jejich holka byla zase normální, aby myslela i na ty ostatní, aby nebyla jen sobecká a hrála si a všechno nechávala na mamince a na tatínkovi a na paní učitelce a někdy i na kamarádkách, které museli třeba něco dělat za ní, protože zapomněnka zapomněla. A pak maminku něco napadlo. A domluvila se s tatínkem a domluvila se i s paní učitelkou, i s dětmi ze školy. Zapomněnka totiž měla mít za 3 dny narozeniny a velice se na ně těšila, protože maminka vždycky upekla dort a od tatínka dostala dárek a děti ve škole jí přinesly bonbóny. Moc se na to těšila. A když vstala v den narozenin, zjistila, že se nic neděje, že na stole není žádný dort a ani dárek. Tak si řekla, že určitě jí maminka s tatínkem chystají překvapení až na odpoledne. A šla do školy a těšila se na bonbóny od dětí. Ale nic se nestalo. Děti dělali jakoby nic. Měli matematiku a prvouku, pak i tělocvik a nikdo nepopřál zapomněnce k narozeninám. Nikdo jí nepotřásl ručičkou. Ani paní učitelka si nevzpomněla. A tak šla smutně domů. A doma zase nic. Tatínek s maminkou dělali večeři, pak už bylo po večeři, podívali se na večerníček a pak se šlo spát. Všichni na zapomněnku zapomněli. Zapomněnku to moc mrzelo a v noci brečela do polštáře. Ani na druhý den si nikdo nevzpomněl. A tak si říkala, co jsem udělala špatně, proč se to stalo. Pak se podívala na Alfíka, který byl trošičku nachlazený z toho, jak ho zapomněla u houpaček. A říkala si, no jo, to oni protože já na všechny zapomínám, protože na ně nemyslím a někdy to dělám schválně. Já si to asi všechno začnu psát, abych opravdu nezapomněla, protože ani uzlík na kapesníku nepomohl. A začala si psát deníček. To, že má úkoly, to, že musí nakrmit Alfíka. I večer si napsala na zrcadlo v koupelně, že si má vyčistit zoubky. A začala se více snažit. Poslechla i maminku, když jí řekla, že jí má vynést koš. A dokonce donesla dětem i stavebnici, kterou tenkrát zapomněla a kterou jí učitelka dovolila znovu přinést. A všichni si hráli a byli šťastní. A už uplynul týden a 14 dní a jednou se zapomněnka probudila a na stole byl dort a byl tam i dárek. A maminka se usmívala, i tatínek a říkali, ty ses nám tak polepšila, ty už nezapomínáš, už ti nemusíme říkat zapomněnko, ale už ti zase můžeme říkat pomněnko.
a měli všichni velkou radost. A pak přišla do školy a děti měly bonbóny a smáli se a říkali: Pomněnko, všechno nejlepší k narozeninám, zase si to ty, ta hodná a šikovná holčička. A od té doby už Pomněnka nikdy nezapomněla. Vždycky si psala nebo pamatovala to, co slíbila. A co vy, děti? Nezapomněli jste dát dneska tatínkovi nebo mamince pusu na dobrou noc? Tak to honem napravte a příště si zase povíme nějakou pohádku. Tak dobrou noc.